Takže já vás zdravím. Dneska si ukážeme vlastně takový malý cvik. Krásný, zajede. K tomu vám ukážu vlastně, co mám já. Jo, s sebou. Dneska máme 4. tečka 12. 15 měsíc prosinec. Já vám vlastně ukážu, jak se dá cvičit při jakýkoliv sérkách, nebo jo, jak vlastně se dá rozšířovat vlastně boky, jo. Takže dám si vlastně, jako kdyby vám to ukážu, jeden pásek. Jo, dám si to okolo pasu, jo. Sněde vlastně záleží vlastně, kolik máte okolo pasu kilo. To, co mám já, vlastně to je nějak 10,5 kilo to má. To, co budu mít vlastně teď na sobě. Dámy a páni. Přátelé, takže mám to vlastně snědem, jo. Ono vlastně záleží vlastně, jak kdo maká. Nejlépe, takže jdeme na to. Jo, můžete si to dělat vlastně po určitých sérkách nebo po určitých tempách, ale ono vlastně záleží, jo, pro začátečníky, jo, co by doporučil vlastně třeba nezačít ze závažím, ale začít vlastně na úzko, časem třeba to rozšířit, tu délku a pak úplně, až úplně na široko. Co to jde max, jo, takže vlastně vám to ukážu. Aby se to nejlépe věděli, jo, takže mám uchyt, jo, a dávám to vlastně úplně nahoru, že, to prostě tahám, jo. Takže asi tak nějak vám to teď ukážu. Jo, jak to má být, tam vyslyšeli jste vláček. Takže jdeme na to. Jo, máme to cenou a táme. Raz. Jo. 2. 3. Jo, a při posledním cyklu vlastně 4. A zkusíme držet, jo. A dolů. Prostě jo, natahovat to prostě, co to jde. A to stojí za to, ať vlastně to tělo, jo, prostě protáhli. Tím pádem vlastně, jo, jak jsem už to říkal, přitom včera vlastně při čeřepa, jak jsem vám ukazoval ten začáteční cvik, jo, jak můžete postavit i třeba břicho. Jo, tak základně vlastně, jo, teď vám vlastně to ukážu vlastně s tím takhle, abyste to lépe viděli jste vlastně, jak mám, jo, vracou záda, jo, a tak dále. Ale jde o to vlastně, jo, jak už to vlastně říkají Adam, jo. Začít od základu, od nejtěžší dívat se na videa, na všelijaký cviky a tak dále. Píča, kurva, že tam musím prostě, dámy a páni. A jde o to, že prostě, jo, udělat ze sebe maximum, jo. Takže tady vám to vlastně ukážu, abyste to pochopili, jak to má být vlastně ze závažím, jo. Musím takhle uchopit zase a zase poval 4, jo. Takže dolů. Raz. Natáváte, jo. 2. Jo. A dolů. A při každém tomto cviku, jo, dýchat, jo. Či vlastně dýcháte pomalinku, když prostě u jakýchkoliv cviku nedýcháte a tak dále, tak prostě jo, to ten sval vlastně s vám jo, prostě to tělo vám nekomunikuje tak jak by mal. Takže to je asi toto z mé stránky všechno. Ukázal jsem vám vlastně takový cvik, jo, na boky, jo, jak prostě, jo, taková malá rada. A teď vám vlastně ukážu vlastně na úzko, vlastně jak se dá cvičit. Jo, takže vidíte to sami, 10 kg, jo, dám bokem a budeme dál pokračovat.